Půjčování kol neboli bike sharing čeká v letošní sezóně velký zlom. Do Prahy se totiž chystá hned několik společností, které chtějí jak Pražanům, tak i turistům kola půjčovat. Mám v tu chvíli avizováno, že by zde mohlo fungovat 4 až 5 firem provozovatelů bike sharingu. Jeden bude poskytovat elektrická kola, zbytek bude poskytovat klasická kola. Pro vedení metropole je důležité, aby odstavená kola nepřekážela chodcům, turistům a dopravě. Proto určuje jasná pravidla pro provozovatele bike sharingu. Ve spolupráci s městskými částmi také chce vedení města na vytipovaných místech vybudovat mnoho nových stojanů pro odstavení kol. V oblasti bike sharingu se vlastně Praha svým způsobem připravuje na příchod těch soukromých firem, které v dnešní době po celé Evropě se rozšiřují s bezstanicovými systémy. Na základě zkušeností z ostatních měst, se kterými jsme v kontaktu, tak jsme zatím nastavili základní pravidla, která očekáváme od těch bike sharingových firem, že budou dodržovat tak, aby nenastaly ty problémy, které se objevily jinde. V průběhu celé sezony to budeme průběžně vyhodnocovat. Role Prahy v tomto případě bude koordinovat jejich činnost, tak aby taková nepřekáželi pěším, aby nepřekáželi motoristům, aby skutečně ta kola byly dobrým doplňkem veřejné dopravy, ale zároveň, aby neudělali víc škody než užitku. Mezi povinnosti tak patří například viditelné označování provozovatele na každém kole nebo telefonní číslo pro případné hlášení problémů. Lukáš Kubát, Televize Praha.